Ahoj, jmenuji se Vojtěch Vlk a jsem fotograf. Vždycky mě zajímaly věci, které se děly někde za oponou nebo mezi nebem a zemí a rád jsem poodhaloval takovou tu hrošku tajemství. V podstatě fotografie za své analogové éry tak byla taková velice objevná v tom, že člověk vyvolával ten latentní, skrytý obraz a nikdy nevěděl, co mu z toho vznikne. To už v dnešní digitální éře je zase úplně jinak, ale nebudeme předbíhat a povím něco o projektu Transpirituals. Mám rád tajemno, cestování, potkávání nejrůznějších lidí a nahlížení do jejich života a osudů. Fascinují mě nejrůznější rituály. Rituály, ať náboženské, společenské, a tyto jezdím dokumentovat po celém světě. Vždycky jsem vybaven svým aparátem, dávkou empatie, snažím se přiblížit k lidem, abych se dozvěděl něco z jejich niterného života a abych to přenesl taky na nestíšný film, ale převážně digitální médium. Pro fotografie z tohoto projektu Transpirituals si vybírám duchovně živá místa. Místa, které mají silný náboj. Asi takový impuls pro tu moji tvorbu byl půlroční pobyt v Jeruzalémě. Jeruzalém, to je místo, kde se setkávají 3 monoteistická náboženství a je to strašně silné duchovní místo. Zde vznikly moje první série dokumentující život křesťanské komunity, ale i židů i muslimů. Dalším takovým hodně silným místem, které jsem objevil, je indické Váranasí. Tohle místo je jedno z nejstarších na světě a je posvátné nejen pro hinduisty, ale i pro buddhismus. Ve Váranasí se mísí takovéto prolínání zrození a smrti. Na gátech, takzvaných schodech, které vedou do řeky Gangy, tak se odehrávají ty zásadní obřady. A moje fotografie vypráví o životě sádhů, takzvaných svatých mužů, kteří žijí poblíž gátů těch schodů do Gangy, kterých meditují, provádí očistné koupele a žijí svůj asketický život zasvěcení duchovnímu povznesení. V indickém Váranasí jsem fotografoval 2krát. Poprvé to bylo v roce 2000, kdy ta návštěva byla celkem krátká. Strávil jsem tam asi jenom 3 dny. Ale to místo mě natolik okouzlilo, že jsem si říkal, že se musím určitě někdy vrátit. To se mi povedlo v roce 2014, kdy vznikl větší soubor portrétů sádhů svatých mužů. Jsou to většinou takový buď to potulní mniši, kteří žijí jenom z almužen, anebo jsou to i hinduističtí jogíni, kteří praktikují nejrůznější cvičení. A byl jsem svědkem několika rituálů, které pro Evropana byly až neuvěřitelné. Asi takový nejsilnější zážitek ze sledování rituálu jednoho sádhu a z takové větve, která se říká Naga Sadhus, tak bylo při východu slunce u Gangy, kdy praktikoval svůj rituál namotávání penisu na kopí. Něco neuvěřitelného. Další takový rituál, který jsem s místními sádhy zažil, tak bylo obětování bohyni Káli. Nevěděl jsem jakou a jeho tlumočník, protože sádhu nemluvil anglicky, ale měl svého
svého tlumočníka, jednoho Inda, který prodával na tržišti poblíž, tak ten mě přiložil, že mám přinést pro bohyni Káli obětinu v podobě nějakého alkoholu. Sádhové alkohol nesmí pít, nesmí žít ani sexuálním životem, ale ve výjimečných případech mohou dělat takovéhle obětiny. A tento sádhu vylil obsah moravské slivovice do lebky, který pak naředil vodou a s chutí vypil, díky čemu se dostal taky do jakéhosi transu. Tak to je jeden z takových jako spíš usměvnějších zážitků při fotografování svatých mužů sádhů. Jinak většina z nich sedí na těch svých koberečcích u gátů a pokuřuje marihuanu nebo hašiš, což jsou legální drogy pro sádhu v Indii. A dost z nich mě ochotně pozovalo pro tento můj fotografický cyklus portrétů. Posledním dokumentem, kterému jsem věnoval čas, bylo fotografování ve španělské Andaluzii velikonočních procesí. Ty procesy se nazývají Semana Santa a pořádají je katolická bratrstva, která mají takovou trošku image jako Ku Klux Klan, ale tahle tradice sahá už asi do 15. století, do středověku a nechvalně známý Ku Klux Klan si jenom převzal takový ten jejich vizuální styl. Tyto bratrstva tak pořádají po celé Andaluzii během Velikonoc, během toho týdne nespočet procesí, na kterých nosí trůny, tronos se sochami svých svatých. Tito kajícníci z bratrstev nesou 30, někdy třeba i 40 kg těžké váhy a ty procesy trvají i několik hodin. Vychází z toho svého templu, z toho chrámu a procházejí ulicemi měst a končí opět zase v podvečer nebo někdy i nad ránem v tom svém základním chrámu, odkud vyšli. Příslušníci těch bratrstev, která pořádají procesí během svatého týdne v Andaluzii, tak mohou být muži i ženy, dokonce i děti jsem mnohokrát viděl. Někteří chodí na boso, hodně z nich má skrytý obličej, aby skryli svoji identitu, aby nebylo vidět, o koho jde. Dokonce do Malagy jezdí každý rok slavný rodák Antonio Banderas, který někdy stává v čele těch procesí a zvoní na zvon, nebo také nese třeba i ten trůn. Asi nejdrsnější oslavy Velikonoc jsem zažil na Filipínách, kde místní mladí muži se bičují do krve. Říká se jim flaglanti, od latinského slova flagerare, bičovat, a opravdu si drásají svoje těla takovými ocelovými kartáči nebo skleněnými a pak je rozšlehávají důtkami, až z nich lítají kusy kůže, a to byl asi takový nejdrsnější zážitek během focení všech těch rituálů. Celý ten pašiový průvod, který jsem sledoval ve městečku San Pedro Cutut na ostrově Luzon na Filipínách, tak končil klasickou křížovou cestou. Jeden představitel Ježíše, kterého jsem dokumentoval a fotil, tak dokonce šel tuto křížovou cestu už asi po 22. A opravdu ta křížová cesta končí tím, že představitel Ježíše si nechá přibít ruce opravdovými hřeby do dřeva. Přibíjí teda jenom tady takhle v té měkké tkáni a poté je zase ošetřen, jsou tam samozřejmě zdravotníci, ale i tak, když člověk vidí, kolik je věřící nebo fanatik, jak chcete, ochoten podstoupit jakou oběť a jaké utrpení, tak občas nad tím zůstává rozum stát. V
Čechách nebo ve střední Evropě fotografuji také takovou poklidnější stránku křesťanství, a to je monastický život nebo život mnichů v klášterech. V Čechách jsem fotografoval hlavně bratry kapucíny na pražské Loretě, z čehož vznikl soubor Kapucíni. Bylo to v roce 2000 a zde jsem dokumentoval takový ten prostý život našich bratří kapucínů, kteří jsou již tady v českých zemích hodně dlouhou dobu, a vznikly z toho fotografie, kde hodně si hraje světlo a stín. Dále jsem také portrétoval a fotil dokument v innsbruckém klášteře, kde sídlí premonstráti. To je taky jeden z nejstarších evropských řádů a tito mniši jsou rozesetí po celé Evropě. Při svém pobytu v Jeruzalémě jsem měl možnost trošičku nahlédnout do židovského náboženství, ať už při svých toulkách kolem zdinářků nebo v ortodoxní čtvrti Mea Šarim, kde panují úplně jiné zákony, než na které je zvyklý člověk ze střední Evropy. Tam jsem byl fascinován i tím, jak tvrdě dodržují šábes, sobotu, nedovolí ani autobusům vyjet. Pokud by tam někdo jel autem, tak začnou házet kameny a opravdu berou ta svá náboženská nařízení velice striktně a je to jedna z nejortodoxnějších čtvrtí v Jeruzalémě. S buddhismem se setkávám na svých cestách poměrně často a buddhističtí mniši jsou mi velice sympatičtí právě pro svoji takovou mírumilovnost. Navštívil jsem a fotografoval ve 2 místech, která jsou pro buddhismus velice posvátná, a to v Indii, v Sarnátu, který je poblíž Varanasi, kde Buddha učil, a dále místo Bodh Gaya, krásné okouzlující místo, kde je údajně strom, pod kterým Buddha kdysi došel osvícení, a na toto místo, kde je vystavený buddhistický chrám, se sjíždí tisíce buddhistických poutníků a pronášejí ty své modlitby a meditace, a je to opravdu silné místo, kam bych se rád zase někdy vrátil a dokumentoval život této komunity.